Toužíte po vlastním podnikání? Mám pro vás objekt občanské vybavenosti přímo v srdci berounského sídliště. Pojďme se na to podívat. Hledáte prostor s příběhem a potenciálem pro novou kapitolu? V bytové zástavbě v Berouně nabízíme objekt občanské vybavenosti o zastavěné ploše 62 m2, který byl v minulosti známý jako velmi oblíbený soukromý klub. Nemovitost nabízí široké možnosti využití, od zázemí pro služby, kancelář či klubovnu až po prostor pro komunitní, volnočasové nebo podnikatelské aktivity. Díky své poloze v zavedené rezidenční lokalitě poskytuje soukromí, dobrou dostupnost i stabilní zázemí okolní zástavby. Pokud hledáte menší komerční objekt s charakterem, historií a možností realizovat vlastní vizi, právě jste ho našli. Pro více informací nebo sjednání prohlídky nás neváhejte kontaktovat.